naší laboratoři studujeme izolaci mezi genomy velice blízkých druhů. Tato práce je druhá v pořadí ze tří zamýšlených prací, ve kterých se budeme snažit prezentovat naši hypotézu o mechanismu vzniku reprodukční izolace. Tato práce by měla přispět k poznání vývoje nových forem života na Zemi. Hybridní sterilita patří k mechanismům, které chrání vývoj nově vznikajících druhů. Hybridní sterilita kříženců mezi blízkými druhy se vyskytuje téměř univerzálně, jak u živočišných, tak i rostlinných hybridů. V této práci byl genetickou analýzou objeven HSTX2 locus na pohlavním chromozomu X, který kontroluje neplodnost hybridů mezi dvěma poddruhy myši domácí, myší východoevropskou a myší západoevropskou. Kombinací imunofluorescenčních technik, DNA in situ hybridizace a mikroskopie s vysokým rozlišením bylo dále zjištěno, že poruchy párování chromozomů v mejoze jsou způsobeny jejich diverzifikací v průběhu evoluce. Nespárované chromozomy aktivují mejotický kontrolní mechanismus, který znemožní genetickou inaktivaci pohlavních chromozomů. Rozsah poruch párování je regulován genem PRDM9 na chromozomu 17 a genem HSTX2 na chromozomu X. Tyto změny vedou k smrti pohlavních buněk a následné sterilitě. V další práci se zaměříme na poruchy párování chromozomů v pohlavních buňkách a jejich vztah k genetické rekombinaci. Tuto práci bychom chtěli odeslat do tisku před koncem tohoto roku.